Informační centrum vodárenství a interaktivní expozici o vodě v přírodě a průmyslu najdete v Hradci Králové v sídle zdejších vodohospodářů. Návštěvníky překvapí moderními prvky, které vybízí ke spolupráci a kreativitě, tak jako samotný název Vodovodov. Vodovodov byl vybudován vlastně proto, abychom představili obor vodárenství veřejnosti a hlavně dětem. Toto centrum je rozděleno do tří částí. Je to vlastně vždy speciálně věnováno tomu, čemu je voda přizpůsobena v přírodě, v průmyslu, historie hradeckého vodárenství a zároveň tu máme i zasedací místnost, která slouží jako vzdělávací prostor pro naše zaměstnance. Nejprve se návštěvníci podívají do takzvané světlé části, která je mimo jiné plná rostlin. Rostliny tady máme proto, abychom ukázali, jak ty rostliny pracují s vodou ve skutečnosti. Jsou u nich takové speciální tabulky, které znázorňují, jak ta daná rostlina s tou vodou v přírodě pracuje. Vysoká stěna z žebroví odděluje vstup do další části expozice. Za námi běží projekce, která vlastně představuje úpravu pitné vody a čištění vod odpadních. V tmavé části expozice je použita forma videomappingu na předpřipravené tapety. Vzniká tak efekt oživení statické informace dynamickou barevnou vrstvou. Jedna stěna se věnuje historii vodárenství Hradce Králové a okolí, druhá pak čištění vody před i po použití lidmi. Je tam historie zhruba od 15. století tady na Hradci Králové a dál je tam úpravna vody od ty v pustě na řece Orlici až pod ten vodojem na Novém Hradci, kde se ta voda dostává buď to do podzemních vodojemů, anebo na ten věžový vodojem, odkud je rozváděna s obyvatelům nejenom města, ale přilehlých obcí kolem Hradce Králové. Poslední stěna je věnována kooperativní hře, simulaci dispečinku vodohospodářů, který se nachází o patro níž. Můžete si vyzkoušet, jak zajistit pitnou vodu pro 100 000 obyvatel. Nově jsme představili takzvané, jsou to virtuální brýle, není to úplně přesně 3D realita a díky těmto brýlím oni mohou v podstatě navštívit naši čistírnu odpadních vod. Návštěva celé expozice trvá zhruba hodinu a rezervovat si ji můžete online přes webové stránky vodáren. Prohlídky interaktivní expozice jsou bezplatné.